Takže já bych vás teda chtěl přivítat na poslední sobotě. Důvod, proč jsme tohle poslední sobotu udělali, je jednoduchý. Protože co vím, tak David vždycky má problém se nad nějakou hospodu, kde se všichni vejdeme. Koukám, že máme problém s tohle kanceláří, že jsme se sem skoro taky všichni vešli. Takže mě napadlo prostě udělat to tady společně s nějakým grillem, prostě tak nějak to trošku odevřít, a prostě jsem přišel taky se podívat. Aby nás tady nebylo tak málo, jak nás tady je během pracovní doby. Takže já bych úplně v rychlosti nějaký program, jak to bude vypadat. Já bych vám teď chtěl říct něco o našem týmu, bude to opravdu velice krátký, nebojte se, já jsem na tu přípravu neměl moc času. Takže to fakt bude chvilička. Pak bych chtěl, aby jsme se tak nějak představili všichni, nebo minimálně, aby se představili lidi z našeho týmu. Většinou poznáte podle triček s nápisem Skype, nebo že tady budou něco dělat, jako by se nebudou tak moc bavit. Jako by. Pak bych chtěl teda, aby jsme se představili asi tak nějak všichni. Možná to bude lepší to vzít trošku rychleji, protože když budete říkat celý životopis, tak asi tady budeme hodně dlouho. Takže to by bylo potom, pak bychom měli nějakou další přednášku tady od Honzy, od kolegy, pak přijde Lukáš s přednáškou, pak se zase vrátím já, pak myslím, tady byl nějaký documentation weekend od někoho, jestli to platí stále. No, takže neplatí, výborně. Co? Když bude, bude, když nebude, tak ho budeme dřív na grilu nahoře. Potom zbytek večera, respektive zbytek odpoledne, nebo co to bude, se budou hrát nahoře na terase. Tam budou připravený grily, asi tři máme, spoustu masa, je tam nějaký pivo, je tam nějaký tvrdý alkohol, je tam teda nealkohol, pochopitelně, kdyby ho někdo chtěl. Jinak k té organizaci, to si už tak řekneme, asi teď teda. Je tady v podstatě, co najdete, to si můžete vzít, kromě počítačů, akvárka, projektorů, myslím k jídlu a k pití, to jsem asi zapomněl dodat. Pokud někdo víte monitory, chci to vidět. Jo, jasně. Jo, a pokud někdo víte bloky a propisky, prosím. Ne, vážně, takhle, my jsme vybrali sklad, našli jsme tam spoustu věcí, které normálně nevíváme. Takže pokud chcete propisky, bloky, samolepky a všechny další věci, tak je to tam na tom baru. Tam jsou taštičky, vemte si, co chcete, prosím nás. Čím víc si to vezmete, tím líp pro nás. Vůbec se neostechejte. Některé věci tam jsou v menším počtu, než jsme tady my všichni, takže máte na to 5 milionů. Teď ne, prosím vás. Takže fakt vemte si, co chcete, jaký byl si berte taky, co chcete, to ani nemusíte vracet. Ty propisky samozřejmě nějaké ty bloky. Takže tady si nějaký jídlo, jakoby teďko na nějaký, prostě pokud někdo máte chuť, pokud jste někdo neobjevali, jako my třeba, tak si tady můžete vzít nějaký pečivo, banány, jabka tam jsou a nahoře teda, jak jsem říkal, bude nějaký maso potom grilovaný. A to asi tak všechno. Pokud najdete na alko nějaký pití v lednicích, je prostě nahoře jsou nějaký zmrzliny, jsou tam reduly. Pokud bude něco docházet, tak si zkuste najít někoho od nás, aby to někde prostě zase sehnal. Někdo volá, to můžete vidět, možná to dát není. Já se zvedat. No, teď se na tom asi jo, to jsem chtěl říct, prosím vás, pokud budete pít, jakože asi budete, neberte si skladničky, ono jich moc není, ale asi se omývat, což se nám nelíbí. Takže zkuste najít třeba nějaký pohárky plastový, je tady spousta, jsou tady banákový, jsou tady všechny až po půl litry. Takže berte si prosím vás, protože ty nemusíme najít, takže prostě se vyhodí, ale to pro nás to nemůže. Pokud někdo preferuje sklo, tak samozřejmě se může vzít, ale pokud nebudete, budeme jedině rádi, budeme mít práce. Je tam kávovar, je tam čaj, zákony jsou tam. Kouření je nahoře, tam je popelník, tady se nekouří, budeme nás to mohlo sprchovat. Možná v tohle počasí hodilo, no, ale ty měky to nevydrží. Ne, tak už zase nemáme hned na poslední. Jo, super, dobře. A, no, takže, co si budete, to už jsem si říkal. Ale my na stejně všichni. Jo, my na stejně všichni. Jo, takže toho, kterého jste všichni viděli, kterého jste viděli dole, to je Míra, to je HR, nám tady pomáhá to celý organizovat, to jste si jistě všimli. Takže on moc nemluví stejně dneska, takže jsem ho tímto představil. On stejně utek podle mě prostě, tak no. Takže já bych teda začal zkratce, spíš velice rychle s představením našeho týmu. A mnozí jste se mě ptali, jakože tady dělá víc lidí než jeden na tom PHPku, takže teď vidíte, že nás je trošku víc. Takže název našeho týmu je tedy webový aplikace. Ta zkrátka Skype Applications Team vypadá hezky, když jako mrzkne, ono to vypadá jak svat, že jo? Tak trošku jako rájeříme s tím. Tak, no, dobře, webový aplikace, ale jako u Skypeu všichni znáte Skype pravděpodobně jako klienta někde v počítači a ten PHPku napsaný není, to mám říct rovno.
Takže se možná divíte, co ve Skypeu dělá takovýhle tým obrovský. A, takže máme na starosti v podstatě několik aplikací. Jedna z nich je tenhle ten account. Já nevím, jestli jste to někdy viděli, moc lidí to nezná. V podstatě, když se přihlásíte na web, tak tam si můžete nastavovat různý jako nějaký naše služby, kupovat kredit a tak. Ta adresa je secureskype.com. Další taková aplikace podobná je Skype Manager. Není to nic jako s managementem společnosti, nic takového, to je mnohem složitější než tenhle aplikace. A to je v podstatě něco jako pro firmy. Na hlas. Tyhle, tak si vzadu, tak pojď blíž, ne? Slyšíte mě tam vzadu? Zajímá vás to. Takže máme tady aplikaci manager.skype.com, která s... Takže která je pro firmy, kde si můžou v podstatě kupovat nějaký kredit, rozdělovat pro zaměstnance. A jakoby je tam nějaký administrátor, který si koupí milion kreditů, pak to dává Frantovi, Pepovi, aby to mohl používat. Jedna z dalších aplikací. A další věc, kterou jsme dělali náš tým, je třeba webový sign-up, kdy v podstatě si můžete založit účet přes web. Dlouho to nešlo, funguje to tak poslední měsíc, jestli to funguje tak. To je další věc, kterou jsme dělali my. Pak jsou to různý platební systémy, v podstatě vždycky, když si kupujete kredit kdekoliv, tak to je náš kód. Pokud to nefunguje, tak já budu to utíkat pryč. Tak, co se týče, jo, takhle, dobrá poznámka. Nicméně, webové aplikace nejsou webové Skype.com, o to se vůbec nestaráme. Tomu říkáme frontend a to si dělá jiný tým, to je v podstatě HTML, grafika a moc věcí tam neprogramujou. Takže o tohle se opravdu vůbec nestaráme. Cokoliv vidíte na webové Skype.com, tak to není naše maximálně nějaký odkazy, které budou na jiné aplikace. Náš tým má asi 40 lidí přibližně celkově, což je docela dost. Přibližně 25 vývojářů, asi 10 testerů, pár analytiků, asi jeden architekt a asi jeden šéf a navíc je to žena. V Praze funguje tam menší polovina týmu, cokoliv to znamená, nevím. Takže máme tady prostě pár vývojářů, pár testerů, žádného šéfa, žádného architekta, žádného analytika, prostě to tak vypadá, že tady byl šéf nebo šéfová, tak pravděpodobně teda nejsme my. A v tomhle tom kanclu kromě webových aplikací sídlí i další týmy, například backend, který dělá v C++, takový ty úplně backend servery a takový ty strašně složitý věci, které vůbec neznáme, neznáme se mu. Windows UI team, který dělá toho klienta, ukeního, je napsaný v Delphi, těch je tady pár těch lidí, pár jako dva opravdu. A databáze vývoj v Postgresu se tady dělá. A pak je tady office management, kdyby tady nebyl, tak tady nejsme ani my, ani ten kancel, ani grill, ani nic takového, takže to je v podstatě nejdůležitější část kanclu. No, a to je všechno. Takže já vám děkuji za pozornost.